Tak, jdem pro tu Petelici. Tak tady tu Matýho. Přesně tady, jak je toto, takže to upícnem. To je jasné. Tak. Postavíme se do bojové pozice. Já musím tuňma a musím přejet přesně přes ten malý puček. Protože tam, a nevím, jestli tam vlezu mezi, co to je, Modřín, no, Modřín, mezi ten Modřín a Bůk, a potom to je tam dost na prd. Uvidíme, až tam dojedem, tak potom nad tím budem přemýšlet. No. A nebo tu dma, že by jsem to vzal ještě nížej, co? Co vy na to? Kaš. Dáme si tam zajíca, ne teda zajíca, želvu, želvu si dáme. Jsme to vzali tady, tudy a tady, tudy a no, nevím, asi ne. Tak. Takže. Dobré. Co to bylo? Aha, tam je nějaký klacek, tyjo. Já si říkám, co se děje. Tam je jakýsi kořen nebo co. Kliknu na to. Tak. Kliknu na to, jedna, dvě. Doufám, že mě vyjde baterka. Že tady ta taky, no, kořen, ano, kořen je to. Takový pěkný kořeň. Co? Kořeňu. Hm? Co mě tady sereš jako. Tak. Doufám, že mě ta baterka vyjde. Tady na to, když tak na toho Buka si vezmu tu druhou kameru. Ta už by mohla být aspoň trochu nabitá. No, to je Petelica toto, to je Petelica. 30 metrů. To je macoň. Hm? Chcete vědět, kolik to měří tady? Hned z kraju? To jste chtěli vidět, co? Tak dobře, já vám to řeknu. Já vám to řeknu. Jak je to? To je malé, vezmu si toto. Jak je to tlusté hned na kraji. No. Tak je to placaté, takže toto je širší. No. 56 to má, takto. A tak toto má 51, no.
pěkné, no. Pěkné, pěkné to je. Pěkný macek. No, tak. Fajn, že s tím tady vyjedu. Až se tady nějak vlezu. Tak, teď jste málem mohli vidět ne držku do sněhu, ale držku do listí. No. Ale protože mám skvělé reflexy, tak jste nic neviděli. Tak. My jsme to natahovali, dám to radši sem. Dám to radši sem do této. By jsem to musel natahovat po kopci nebo tak. Že bych to dal do poslední, je to nejlepší, jo? Protože tady ten kusek lana, to se furt takto krůtí. A většinou tady u té první žaby se to začne třepit. Jo? Takže je to nejlepší sem do té poslední, ale problém je v tom, že když budu lanovat po kopci důle, tak ty žaby mě sjedou až ke kladce, tam se to v té kladce ta žaba hryzne, urve mě to lano a je to, to je dobré, když je to proti kopci, když to se táhne, jo, tak je to dobré do té poslední to dávat, ale jinak je to lepší takto do té první. Tak. No, ten pařez, ten tam bude zavazat. Zas pařez, co bude zavazat. Já jsem se ještě neviděl pařez, který by tady nezavazal. Tak pojďme na to. Ne, pane! To bylo faus, to bylo faus! Blbý pařez, další pařez blbý. Tak, jedem. Tak, plný výkon. Teď začne mít problémy lidi. Přesně jak jsem říkal, ten blbý pařez tam nahoře mě bude zavazat. Takže buď to praskne a já to pak budu muset lanovat na kilometr daleko. Nebo to přežije. V každém případě s tím dál tak to nemůžu, že mě to stálo tady napoknat ty stromky. Že já to musím nalanovat až sem, až budu tady, aby se to tu zaseklo. Doufám, že to půjde. Nějak to budu muset rozřezat, no. Tak. Zapneme si toto a pojďme. Dobré je to. Dobře to vyšlo. Bylo to na milimetry, ale vyšlo to. Tak jedem. No, jedem. Jedem a je další pařez. To je peklo s těma pařezama. A tam se mě zlomila špica nebo nezlomila. Vypadá to, že jo. A projedu to tady. Jich to propícl mezi tím. No jo, jo. A už je zlomená do kelíčku kulatého. Výborné. Kruci. Projedu tady, co? Projedu? Já nevím, nemám ponětí. Já nevím, jestli tady projedu. Tak to zkusím, no. Zkusím to projet. Ale se tady neomotám. No. Preventivně si to ale vypříhnu, protože ono cůvat tak u kládu za sebou je docela nepraktická věc. Vidíte tam něco? Já nevidím nic, já vidím, že tam látím kolem do stromu. Tak to asi neprojedu. Už jsem se tady asi zasukoval, co? Tak, teď si pěkně asi orvu kabinu. Dobré, vyšlo to. Ty pojď. Šup. Au. Tak.
Hej, kam jedeš, ty vole? Přesně tam jsem ho nechtěl, ale... Ten debil, to je opravdu... To je opravdu debil, ten strom. To... Trochu náklon. Ježišmarja. No, šel vám to lano, kde si... Potáhnu to tuďma, to by aj mohlo být, co? Ale lepší to bude z toho vrchu. No to mám tak náhle, to se ani moc nechce lanovat. Toto se ani moc nechce lanovat, to není dobré. Tak. Ježišmarja, proč se tam musím vracat? To je peklo aj s tu špicu blbu. No, a pojď sem. Závěrko. Závěrko. To je jakési měkké. Až příliš měkké, takže. Aha, výborně. Nejlépe si odbrzdit. Srandu, kvůli tomu jsem zavracal. To ani brát nebudu, ty vole. To si děláš srandu. No to se měl vidět, že je to tak krátké. Seru aj na tebe, ty vole. To jsem měl vědět, ty vole, ani jsem nejel. To jsem zase jel zbytečnou cestu. A bože, bože můj. Za co mě tak trestáš? Zás jedna zbytečná cesta, už jsem mluvila já skláce. Už také pršce se vracat. Já jsem myslel, že to je dlouhé. No, kulové je to dlouhé. Co včo, stávám s fotkem, kašu na to, až se to zlomí. Tady stejně najezdím kilometry kvůli jednomu blbému stromu. Tak přepočítat zuby, to je důležité, jsou všecky. A jedem. Sezadíme si na želvu. Tak. Tak pojď. Ty vole, jsem tam vůbec jel. Já jsem se tam vůbec vracal. To je peklo toto. Jsem mohl být dávno na skládce. Neopovažuj prdnout, ty zmetku. No, sláva. Sláva na starý výlet. Jedem! Thank you.
To je tam ulomila špice, já jsem myslel, že to je dlouhé a to byl takový prcek, že se tam zbytečně vracal. Tak, jak to vypadá, to? No, točí to, baterky moc není. V té baterky moc není, no. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, jestli to bude něco slabého, tak to ani točit nebudu. Jestli to bude něco silnějšího, tak si na to asi vezmu tu druhou kameru, uvidíme, no. Tak, zatím když tak čus, no. Tak, jedem na toho Bukýňa. Bukýňo! Už jedu pro tebe! Haha! Vidíš? Tak, zkusneme si něčeho dobrého. Nic moc teda, ale dobré něco, ne? To se zlomí, to je tady v půlce rozřezané. To je tady uřezané. To chytnu, to se... To se zlomí. Má klestar. Počuj. No. Pětka, dvě dvanáctky a pak vzadu jsou dva ještě duráky, jo? A já jdu pomalu na toho duba. Ona se tě nějaká. No. To je pětka, to druhé je dvanáctka, to ten Havr je taky dvanáctka. A pak jsem tady udělal točka třetí větev. To je dvojka surák, tento, ten je spodní, silný a případně tady tento ještě, jo? Jeden, dva a ten spodní tři. A tyto dvě jsou pětky, ano? Jo, ano. To jsou panáctky. Doufám, že se to tento vejne, chtěl jsem tady dát důle, aby si to moc nezatupil, tady je to uřezané, tam. Jo? Máš tam udělané záseky? Zářezí, aby ti ten řetez nevyskočil. Čau, jdu.
No. Jo. Furt, a tak nejradši. Jedině dřeva z frfle do práce. Tak trochu si to nazbližujem. No. A je to. No. Aha, lidi, jak si mě přestala brzdit šíleně brzda. Něco se děje, něco se děje, nějaký problém. To bude ještě větší problém, než už to je. Normálně to přestalo tak šíleně brzdit. Tak, dám si čepku. Není horko, jak to slunko peče, tak to je hrůza. No, už to nebrzdí, už to brzdí standardně, jako to nebrzdí, ja? No. Tak, ještě. Co ty na to? Tam měl plac pěkně. No, mal jsem to tady má stáhnout krásně dolů. Tak. Víc, co to bylo? To měl si nějaký pařez. Zás nějaký pařez. To není pravda. A jen desátý pařezí v tom lese furt beru. Tady snad roste po dešti nebo co. No, prosím. Tak. Takže navážem si tady toho. Pak si vezmem habříčka. Ten. Pic a jedem. Tak. První pán. Takže na toho si vezmeme tady ten instrument. Tak. Šup. A je to. Háček opět skovat. Jsme ho zase nehledali, jako obvykle. Tak, zrovna si to zapnem. Tak, pojď. Teď potřebuju 1, 2, 3, 4. No. A tady ten si dáme sem. Zrovna. Budeme brát stejně jako poslední.
pizzo tam. Hodíme ho do lasa. Tak. Hup. A pokrač. A mám drát v ruce. A ty volko. Tady mě trčí drát. A už ho mám v prstě. Ty vole. To je dost nepříjemné a poměrně dlouho to bolí, jo? Vás to zajímalo. Tak. No, čili mám ty konce nějaké. Pepela, no. Ani, že nemůžu dávat nějaké telekinetické lano. Které ani není vidět. Tak. Vypal, ale to nepotřebujem. Budeme se tady dostat někde. Tak. Šup. Tak. Jeden. Pít ho. Tak, druhý. Tam je, co tam je? Truhla s pokladem, ha? Že by tam byla? Co by mě to pomohlo, kdyby tam byla? Nic. Ze zákona to musím odevzdat. Jinak by mě stát poslal do Krymu. Což já teda nepotřebuju. Takže pak vám z toho možná po nějaké kruté medializaci, aby teda nevypadali tak blbě na veřejnosti, dají nějaké trapné procento nálezného. No? A myslím, že správně by to mělo být tak, jestli to najdete, je to vaše hotovo. A ne, ještě jak to odezdával státu. Bez tak si to rozeberu politici mezi sebou. Hajzli mají nahrabané už víc než dost. Tak, jdem. To je žuba, jeď ty. Tak, připícnem si toho posledního. No, tady krev, teče krev. Je modrá, je modrá. Sakra není. No, zas nic, tak. Takže, kudy tudy na jahody. No, jako mám to jakési zasukírované. No, bolesti. Herkot. Ježišmarjane, je tam asi full komplikovat život, tak. Tak, pícnem si tady toho. A jdem. Tarata. Teď se mě tady cosi vypříhlo. Toto ne, toto. Toto má ten druhý konec, co? No, toto je on. Co by na to? Je to on? On to zkusit.
Uvidíme, no. Doufám, že to je on. Tak. Sjáme dolů, ať vidíme i něco na cestu. Tentokrát není zatáhla, je to dobré. Hej, se mi odíráš lak jako. Čepku dole.